Tak jak se vám líbí tady galerie Joži Uprky v Uherském Hradišti? Tak já jsem Hradišťanka a líbí se mě to moc. Chodím sem opakovaně a tchyně mojí sestry byla z Kněžduba. Tak jsem si ten hřbitov taky prošla a byl to opravdu Evropan velkého formátu, pan Uprka. Co říkáte na tu galerii? To je skvostá galerie. Tady pan Bednář je toho Bednářík Duša a pan Vašát, kdyby nebylo těch dvou mužů, tak by jsme byli velmi chudí. Obohatili to město a celé široké okolí a už to jde bez známost po celé republice a vždycky, když sem dojdou hosté, tak se ptám, odkud jsou. A těší mě, že už to tak vešlo do podvědomí lidí i mimo Slovácko. Děkuju. A mluvil jsem s kým? Věra Klinkovská. A primo z Uherského Hradiště. Ano, ano. A pokolikáte jste tady už? Pokolikáte jste tady už? No, nepočítala jsem to, ale pětkrát určitě, pane redaktore. Tak děkuju a proju vám hodně zdraví a opět senka zavítajte. Děkuju. A odkáď byste? Já jsem z Horňánska, z Velké nad Veličku, Tonda Vrba. Já jsem byla dostálková, to je obyčejné příjmení. Vzala jsem si Valacha, tak proto jsou Klinkovská. Ale z Velké nad Veličku má můj synovec Galánku. Aha. A jak se jmenuje? Soňa Tomešková. Aha, tam jsou tam vše. Její maminka teď v 70. Tak zatím žije s mým synovcem, ale snad se budu brát a ta je z Velké nad Veličku. Tak děkuju.